estaba esto que se lo subí. No sé, cabrón, aquí. No.
Beleza. Se bem que pulou. Jo, mohl bych, viď? Já už jsem mluvil tak po tisku. To bylo i mnohem dílem. Jakým dílem? Jenom asi dílem. Stěžovali lidi, že nemám to. Že to mám počátku. Po tisku je to mnohem dílem. Když se to nemám ani mluvit, to bude dobrý Pikmin. No, tak to se povedlo. Takže doufám, že se stále to asi jen tak. Jo, ještě vás bych chtěl pozornit, že můžu natačit jenom 10 minut. Přesně 10 minut. Takže já bych se natačila na to, že nemám se budu ten moment, kdy bych natačila na váče. Myslím, že mám to. Takže to asi jen tak. Thank you.